Hezký den, milí přátelé cest. Dnes vám představím Evu Válovou, úžasnou terapeutku. Známe se už hodně let, viď? Mm-hmm. A já se s tebou dneska chci popovídat nejenom o transformaci, o tom, co denně prožíváme a co máme dělat, aby jsme třeba neměli určité stavy, ale o dalších zajímavých tématech, jako jsou světelní pracovníci a tak dále. Moc se těším. Já taky. Moc děkuji za vaše pozvání, Alžbětko. Jsem tady moc ráda. Nevím, asi po 10 letech se tady objevuju znova. A nejde to teda z mýho pohledu, ale je to z důvody toho, že člověk prožívá svý osobní transformační programy. A zdravím všechny diváky internetové televize. A přeju vám hezký poslech. My jsme vlastně ve vrcholní fázi transformace. Mm-hmm. A cítíme to každý na sobě. Ať jsme citliví nebo nejsme, ať v to věříme nebo o tom víme, nebo to téma obchází okolo nás, všichni to zažíváme. Mm-hmm. Jak to zažíváš ty? Jak si procházíš a procházela ty transformací? Já bych se vrátila tak zpátky, asi zpátky 10 let, kdy jsem se dostala právě do toho kola transformačního, kdy jsem se obrovsky vrátila do rodiny. Do své rodiny, která... Ke kořenům. Mm-hmm. A cítila jsem obrovskou sílu tam vykonat svoji službu, to znamená odchod svých rodičů obou, kteří odešli, a byla jsem schopna se o ně postarat do posledního dechu. Je to velké poznání v tom, že člověk potom zhodnotí život a smrt, který je vlastně v jedno, a máte úplně jiné hodnoty toho života, protože když vám odchází ty milovaný a v náruči, tak víte, že odchází jenom ta energie a to tělo tu zůstává. Takže přehodnotíte obrovsky všechny svoje požadavky, svoje iluze o životě a tak dále. Takže těch celých 10 let, který jsem vlastně věnovala teď svý transformaci, je o osobním růstu, odblokování sama sebe. A jelikož obrovsky cítím, že pracuji na ženský princip, který je momentálně jako aktuální, tak proto jsem přišla i sdělit něco ze sebe, protože cítím tu podporu toho ženství. Je důležitý, abychom podporovali ty ženy jako takový. A já jsem si to sama odžila v rámci emočního těla odblokováním a řešením bolesti srdce. To znamená zneužívání veškeré ty principy, které probíhají přes srdeční čakru, zneuctění a všechny ty bolesti, které člověk měl v sobě. Zneužívání toho ženského principu. Mm-hmm. Takže jsem si to sama vyřešila buď regresí, nebo pochopením, proč se to děje a tak dále. Spousta otázek, proč jsem tak na tom takhle, proč na tom nejsem jinak a tak dále. Takže až člověk dokáže odpustit a vlastně vysvětlit si tyhle ty vnitřní procesy, tak se posune dál. Se na to napojím, tak obrovsky to cítím, že to prožívá spousta žen. A takový zbytečný, bych řekla, až daleko sáhlý, bych řekla, desetiletý nějaký trápení bylo zbytečný, kdyby člověk se posunul dřív, bylo by to fajn, ale i za to děkuji tam, kde jsem momentálně. Jak ty vnímáš ty rozdíly mezi tím, co je role ženy, a mezi tím, kdy už je to přes tu roli ženy? To znamená, kdy už vlastně ten potenciál té ženy nebo toho ženství je využíván, zneužíván. Jaký je v tom rozdíl? Kde je ta nuance? Jaký je v tom rozdíl? To obrovsky cítíte od prvního počátku nebo okamžiku, kdy ta duše nebo srdce vám sdělí a vy podle toho se vlastně chováte, protože už nedovolí vám přejít do toho druhého pole, to znamená ty služby, zneužívání. Člověk rád poslouží, ale musí to být z lásky a musí to být vykompenzovaný. To znamená i vracení od těch mužů zpětnou vazbou. Takže člověk rád poslouží nebo udělám, ale zpětně vazbu, nějakou službou proti službou. To je přesně ono. Já si myslím, že ty jsi úplně do detailu popsala, v čem je ten rozdíl. Když ta žena, ona ráda plní svoji funkci, ano, to znamená, ženy. Jako je ráda matkou, ženou, tak. To znamená, že je tady pro ty děti, je tady pro toho manžela, je tady pro tu rodinu. Ano. Ale je třeba, aby byla ctěná a vážená a aby ta energie se jí od toho muže vracela. A částečně od dětí vracela. Přesně, a když se jí to nevrací,
tak potom má pocit, a není to pocit, to je realita, že je vlastně využívaná, že vlastně jedna strana jenom bere a druhá strana musí jenom dávat. Přesně tak. Ta žena dává. Přesně tak. A to cítíme v celé společnosti. Ano, to si řekla moc hezky. Já si myslím právě proto, že jak to cítíme jako ženy a jsme tímto způsobem podporovaný, tak už se nedáme jako krok zpátky, protože je to něco proti sobě. A pokud máme nějakou zralou sebehodnotu a sebeúctu, tak už to nedovolíme k tomu, že dáme nějaký určitý hranice a říct a dost, přátelé, teď je tady tohle a chceš, nechceš, ber, neber. A dneska shoda náhod jsem poslouchala v rádiu takovou relaci, kdy je spousta žen s domácím násilím, kde tam obrovsky říkali, jak jsou snad 90% ještě ženy jakoby pod domácím násilím. Jsou tam i některý muži, kteří jsou na že mužský princip, asi 5% tam uváděli, ale je to obrovsky teda ještě bolestný. Tak proto přicházím proto, aby ty ženy se nebály a začaly sami za sebe bojovat nebo vydávat něco, co vlastně necítí, nedělá to. Požádat o pomoc. Ať je to kdekoliv, kohokoliv ucítí. Někdy to může být kamarádka, ale někdy už jsou to takové bolestné věci, kde by měli navštívit nějakého terapeuta, psychologa, aby ty ženy se posunuly. A tím vlastně posouvají celou svoji rodinu, svoje děti, ochrání a tak dále. Především sama sebe. Ještě se vrátím k tomu ženskému principu, kdy on je vlastně nastaven na to, že rád pečuje o druhé, že rád dává, že rád nějakým způsobem je tady pro druhý k dispozici. A je to vlastně taková jakoby podstata toho ženského principu, alespoň také na zemi je to nastavený. A teď co se děje v momentě, kdy vlastně ty zjistíš, že nemůžeš víc dávat a dál dávat, že se ti nic nevrací, že ti to už jedině zraňuje, ale teď ty tu potřebu máš, ty máš obrovskou potřebu dávat. Já nevím, jak to máš ty, ale já jako žena velmi ráda dávám a velmi ráda hostím druhý svou energii a ráda o ně pečuje. A teď najednou, když zjistíš, že vlastně máš v okolí někoho, kdo rád bere a neustále jako pohlcuje tvoji energii, tak si říkáš, bože, to je šílená situace, já už nemůžu víc dávat, protože už mě to prostě, jsem vyčerpaná, zraňuje mě to. Ale tu potřebu máš stále. Je to vlastně tvoje podstata. Co teď s tím? Že vlastně nemůžeš dávat, protože už je to zneužíváno, ale je to tvoje přirozenost. Já bych řekla největší... Rozumíš, takový, co tím myslím? Jo, já tak nějak cítím nejcitlivější, to je v rodině, kde vlastně v podstatě tam řešíme denodenně ty vztahy a v podstatě učíme vyrovnávat tu energii buď svým partnerem, anželem a učíme je to. Pokud teda to je ve společnosti, dochází k tomu, že přehodnotíme ten vztah, buď toho člověka ztrácíme na nějaký čas, než to pochopí, když mu to sdělíme a že teda je jenom příživník nebo jak pasy na energii. Než se to buď naučí nebo pochopí, tak se můžeme vzdálit. Ale určitě je důležitý léčit své kořeny, to znamená svoje bytí ve svých rodinách. Tam je to obrovský deficit. Tam obrovsky i potom selháváme ve vztazích v práci a tak dále, že ty ženy jsou znehodnocované i v pracovních procesech. To, ať jsou to šéfové a nějaký brilantní muži, krásní, ale tam si můžeme přitáhnout to, co jsme si vlastně jako my ženy nespracovali se svým otcem, se svým manželem, partnerem a tak dále. Takže apeluju na všechny ženy, ať se vrátí do svých kořenů, do svých věcí, proč jsme takový, proč jsme takhle schopní, ano, budeme dávat. Ale ta rovnováha a ta úcta, sebeúcta je důležitá. Sebeúcta. A aby člověk věnoval sobě tu energii a vážil se sám sebe. Že pak nám to nedovolí překročit ten práh jako být tou služkou a být pokořená, vyčerpaná, si lehnout večer v posteli a přemýšlet o druhém dnu, co a jak. A vím, že spousta žen už přemýšlí, nakupuje a pomalu může. Není to už jakoby obvyklý pořád u všech, ale už se to mění. Jsem za to moc ráda a držím vám palce, jako aby jsme to my ženy dali, aby jsme to dali prostě. Čili řešení není to zavřít si srdíčko, uzavřít se a říct, já už dávat nebudu, protože to se nedá vydržet, ale já teď budu pracovat na úctě k sobě, na nějakým sebe uznání, aby se to potom odráželo i v těch vztazích. Určitě. To je řešení, viď? Určitě.
na sebelásce, sebeúctě. A nás obrovsky posílí a máte i takový, takový pocit, že konečně jsem tady. Konečně mě někdo cítí, někdo mě respektuje a my to i vyzařujeme ze sebe. Tím, jak máme to světlo v sobě, čím dál tím víc a prostupuje do toho tělíčka, tak naše srdce září a v podstatě to cítí na dálku ty lidičky. Ty, kteří nechápají, tak se ztrácí z našeho dohledu a z okolí, ale třeba jenom na čas, pak se třeba můžou vrátit, že? Ale někteří ztratíme na pořád, když se nechtějí prostě pochopit nebo s námi slučovat s nějakými názory a tak dále, ale obrovsky neselhávat sama v sobě. Ano. To je důležitý pro nás, ten krok toho ženství. Je to moc milý a potěšující, protože vidí ten pokrok těch dalších let a teď je taková invaze, bych řekla, i žen do veřejného života. Hrozně se mi to líbí, kde už jako jsou i ty muži rozmělňovaný, ty energie, kde dokáží ty ženy pochopit, být moudří, prostě něco projednávat a okamžitě nebojujou, že ty muži automaticky bojujou a mají ty strachy o tu moc, o ty finance, o to, že nebudou uznávaný a tak dále. Takže to můžeme vidět i ve veřejném životě a okolo sebe. Moc za to děkuju, že se takhle objevujeme už. A myslím, že to bude čím dál tím víc a je to důležité, aby jsme se účastnili nějakých veřejných věcí dál a bude taková rovnováha. Myslím si, že se to uzdraví ten svět. Ona v podstatě energii. Ta transformace k nás tomu vede. Transformace znamená změna. A změna poměru v podstatě těch dvou principů tady na zemi, že dříve vlastně, nebo stále žijeme v patriarchátu, to znamená, že jeden princip je podporován a druhý je nějakým způsobem umenšován. A vlastně ta transformace nás vede k tomu, abychom se uzdravili jako společnost. To znamená, aby tady nastala rovnováha obou dvou principů, což je základ celého vesmíru. Že vlastně ty principy jsou v rovnováze. Moc si vážím. Mluvím o zdraví civilizace nebo zdraví vesmíru. Moc si vážím toho, že člověk se přímo narodil do této středu toho vesmíru, ty naší republičky, země jako České republiky. A to je srdce vlastně planety. A když pracujeme vlastně energeticky jako s planetou, je to úžasné napojení. A to každá žena, každý človíček nosíme to srdíčko v sobě. A to je ten náš střed, ta rovnováha. Proto apeluju na všechny, uzdravme svoje srdce. Ano. A začněme u sebe. U sebe. Že ten potenciál se vlastně násobí a pak můžeme obrovsky pomáhat celé planetě, protože když máme různé bloky a různé strachy a jde z nás něco, různé obavy, tak to srdíčko nás vlastně neslyší nebo nepumpuje tak, jak by mohlo. A pokud teda se otevřeme tady tomu směru, tak se vyléčíme a můžeme bezbřezně pomáhat. To je taková síla energie, že se to nedá ani popsat, co člověk potom prožívá v různých procesech a napojování na vesmírné planetární energie. Evelino, k tobě často do ordinace chodí ženy, které právě mají tento problém a snaží se ho u tebe vyřešit. Co radíš ženám, které se bojí dávat, protože se jim nic nevrací? To znamená, kteří žijou ve strachu, že když se otevřou a budou v nějakém tom toku, nebo prostě se otevřou a budou dávat ze sebe, že prostě budou zraněný a že vlastně se jim to nevrátí. Co jim radíš? Jak s nima pracuješ? Tak převážně chodí ženy a chodí teda i muži, kteří jsou teda naladěni na takový ten ženský princip a dokážeme se posouvat dál. Těch ženám, kteří mají tyto problémy nebo ty stavy ve svých vztazích, tak jim řešíme to tak, aby poodstoupili z toho vztahu, aby v rámci teda jakoby energeticky, aby se napojili na to, jak se cítí v tom vztahu. Aby to neřešili hlavou, jestli on mi nakoupí, jestli on mi udělá tohle. Jak se s ním cítím? Jak se s ním cítím 10 hodin, 24 hodin? Jak se s ním cítím celý život? Můžeme to dát i do procent. To znamená, aha, já tady dám 300% energie a on mi dá 10%. Tak to je opravdu špatně. Takže i se snažím, aby oni se sami hodnotili a prožívali to vlastně
v tom reálu sebehodnotou, kolik do toho investuje, do toho vztahu, aby to sami chápali. A pokud to sami už chápají a vidí to, tam je potom důležitý, nejdůležitější je ta, ne ta změna, ale to rozhodnutí. To rozhodnutí je největší proces, kdy řeknu a dost a končím a udělám to takhle a takhle. A když to nebude po dobrým, tak to musím udělat radikálněji a tak dále. Pokud je to ego těch mužů, některý můžou být v rámci i jakoby přisavci, jako děti, který vlastně oddává pryč energii, tak to ten muž spanikaří a pak se otvírají různé emoce a různé ty stavy strachu a můžou být tam i tyto násilí nebo tyhle ty věci. Takže říkám, poodstoupit z toho, být v klidu, zameditovat si a říct si aha a tu rovnováhu pořád hledat v tom vztahu. Jo, jakmile ji najdu třeba 50/50, tak pořád to stojí za to. A když to nestojí za to, v rámci toho řeknu ano, hele, pojď, rozebereme tohle a tohle, to se mi nelíbí. A pokud ten muž je přístupný, není to vždycky, tak se potom ten vztah dá tvarovat dál a i ta rodina se jakoby povyšuje a vytvoří ty vztahy v rovnováze. Že ty rodiče nám ukazují pro ty děti další symboly, že? Aby se nenesli žádný takovýhle zase nerovnováhu do svých vztahů. Takže to je znásobený tisíckrát. Je plno žen, který opakují si ve vztazi, co nevyřešili se svým otcem, mají to ve svým vztahu, pak mají další partnerský vztah, mají to opět a nehnou se z místa, pokud nepochopí, že dělají tu samou chybu. A pokud neřeknu, jak jsi řekla krásně, a dost? Ano. A teď to bude jinak. Jedině tak. Já mám taky svoji hodnotu. Ano. A nemůžu jenom dávat. Přesně tak. A pokud to nezvládají doma, mají to vlastně i řešený ve vztahu v práci. Plno žen mi přichází, a jsou to mladí děvčata, který naráží na šéfy a oni si přitáhnou ten různý symbol, který vlastně nezvládli se svým otcem. Takže v podstatě si to tam vyprojektujou s tím mužem v pracovním procesu a jsou zpátky u těch kořenů. Opět se musí zpátky vrátit. Takže svůj stín nepředběhnem. Musíme se vrátit postupně krůček po krůčku a to nás oceluje. To se učíme vlastně být moudrý, trpělivý a jak říkáme, žít tu přítomnost naplno. Ta přítomnost, když nás blaží a když nás vlastně jde ta energie té tvořivosti a té lásky, tak už to jde samo, protože to z nás srší. Že nás baví všechna možná činnost a máme rádi lidi a přírodu a planetu a tak dále. Ale že to trvalo ty tisíce, miliony let, když to ženy byly tak zneuctěný a i ta planeta, to jsme opravdu... Naše zrcadlo, nebo my jsme jejím odrazem, ten ženský princip je jejím odrazem. To jo. Jak je neustále drancovaná, využívaná, jak si každý přijde a vezme. Jo, přesně. Kolikrát v tom vidím i tu matku od rodiny, že každý přijde a jenom si vezme. Dej, mami, dej, postarej si, udělej, zařiď. Tak, takhle my se chováme vlastně k té planetě. Prostě jdeme do lesa, tam všechno pobereme, co je, vyjdeme z lesa ani třeba, kdyby jsme něco vrátili, třeba vybrali ty petláhve z toho lesa, nebo já nevím, nebo aspoň poděkovali, poslali lásku. Když tam ta pokora je, tak té přírodě to stačí, aspoň ten dík. A nebo něco chceme hezký minerály, chceme tam co, tak prostě vezmeme jeřáby a traktory, začneme to rubat a ničit, takže vyrvat to pro je sebe. Je to bolestný, jo. My si děláme, co chceme. My jsme si ji vlastně přivlastnili, ten patriarchální systém. Si vlastně přivlastnil tu její sílu, její krásu a bere si, kdy chce. A vlastně celý ten vzorec funguje po celé planetě. A tě, prostě všechno, co se týká ženského principu, ta konstelace mužský princip, ženský princip. Muž přijde, vezme si, co potřebuje, myslím, v tom starém konceptu. Samozřejmě, souhlasím. Plně. Mám takový, jak se říká, ty petlahve, takový hezký příklad od mé klientky, která vystudovala, říkám, titul inženýrka ekonomie a je to příklad takových 10 dnů byla u mě a říká, tak jsem si vyběhla na kopec, že ráda běhá. A vždycky, když běhám zpátky, tak mám pytel a sbírám odpadky. Takže ona si vyběhne, splní si svoji přání a jde dolů a má třeba 10 petlahvek a říkala, představte si,
kdy mě tak viděli lidi okolo, inženýrka ekonomie a sbírá odpadky. A pak jsem se sama nad sebou zamyslela a řekla jsem si, Ježíš, to je to správný, to je já. Tak jsem ji musela pohladit, obejmout, že se probudilo to její já, vlastně, že nějaký titul nás jako nebude živit nějakou formou, jenom tu společnost, ale že to se ozývá v tom ženství vlastně i takovouhle formou, že se sebe hodnotí už tou správnou cestou. To je takový jenom tím pedlahvým a to dělám já běžně taky, jakože když jdu někam do lesa, takže beru s sebou nějaký pytel a opravdu to těch odpadků je šíleně a snažím se i na ty lidi působí, protože ta mládež a různě jako necítí některý, jako no, ztratili ty kořeny a obrovsky je to využívají jenom ty požitky. Takže mají ty čtyřkolky a já nevím, co všechno, to mě obrovsky bolí a ničí ty cyklostezky různý a tak dále. A to jsou věci, které bychom neměli přehlížet. Měli bychom ty dětičky, nebo ty, to nejsou dětičky, že jsou to už dneska kluci, muži a tak dále, i mládež, tak je učit, že to je ta příroda chránitý. A že jim všechno nepatří, že jsou jenom tak, součástí něčeho. Že když vlítnou do lesa a řvou jim tam ty motory, jejich motorek, aut, kol, že vlastně tím jenom dávají najevo, že nemají vůbec žádný respekt k přírodě, ke zvířátkům, kteří tam vlastně bydlí a jak jim je, kdyby tam někdo mu projížděl na čtyřkolce barákem, jeho domem, jeho pokojem, jak by se asi on zachoval, že? Bez úcty, bez jakýhokoliv vztahu k tomu člověku, prostě by si to přivlastnil a dělal by si tam, co chtěl, tak takhle vlastně my se chováme k té přírodě. My jsme si ji přivlastnili a děláme si, co chceme. Ano. Bezúsně se chováme a je nám to úplně jedno. Bolí nás to, ale proto jsme tady, abychom už ty dušičky učili a aby byli, cítili to samé jako my a chránili tu matičku, protože to je opravdu velký dar a je to obrovská, já bych řekla, planetární prostě transakce, jak bych to řekla, zachovat tu planetu. Vždyť je to jediná nádherná barevná planeta ve vesmíru a obrovsky děkuji vůbec tím planetárním duším a vůbec mistrům, kteří se o to zasloužili a mistrině hlavně bohyně Isis, to jako vždycky říkám děkujem za její vedení a za její rozhodnutí, aby chránila tu planetu, protože ona jako žena bohyně tady zůstala ta planeta zachovaná a moc děkuju. Aby zastavila to ničení. Ano. A řekla dost. V podstatě já často přemýšlím o tom, jak se ta planeta jako bytost cítí, když vlastně tisíce let, desítky tisíce let je jenom drancovaná. Takhle, já jsem si ladila obrovsky na to, jak říkáš, celý ty dějiny a tak dále a ta planeta byla tak vydrancovaná, že přestala cítit. Jakoby obrovský prázdno, osamocená, jak se cítí, když je někdo opuštěný, vybrakovaný, vlastně vyhořelej, tak jenom je a mnoho sloužíš a jenom prostě dáváš až do umoru a až prostě by byl konec nebo tak nějak. Kdyby se nestalo to, co se stalo, že ta Isis se postarala o to, se rozhodlo nahoře, že se postará, aby ta planeta nebyla zatracena a aby zůstala ve smíru s tím, že teda se vyvýší její vibrace, aby teda vůbec fungovali jsme v tom rozšířeném vědomí, abychom chápali právě to, co se dělalo do teďka. Že vlastně jsme si osvojovali práva toho cizího majetku, toho cizího. A je to taková samozřejmost, že jo. Já si uklidím na svým políčku, ale tady to prostě není moje, tak to tam zametu a tak dále. Takže proto je to taková ta transformace do vyšších vibrací, aby jsme se otevřeli a vědomě, naše vědomí pracovalo právě na úrovni té lásky a soucítění a citu. A proto říkám, ta planeta dostává velkou podporu a moc za to děkujeme jí a budeme držet, jak se říká, zuby nechty, protože jsme její součástí, my jsme ten odének, taková ta kapička, ten atom nějaký součástí ty planety a moc mě těší, že to můžu být na té planetě v této době převratný, že si vlastně moje duše dala tento úkol v tomto čase tady být a pomáhat tomu zestupu a zároveň teda sobě, to bylo prvořady a pak dál ostatním a té planetě, takže
teď s ní velice soucítím a když jedeme na ten ženský princip, tak se mi to vyprojektuje i ve mně okamžitě. To, co vlastně prožívá ona, tak není mi to lhostejný. Rve mi to úplně srdce, je mi to do pláče, do lítosti nebo do nějaké bezmoci kolikrát, že si třeba zavoláme, říkáme si, to není možné, že zase tadyhle to a tamhle to, že jo. I to počasí různě, který zasahuje, že jo, polomy a tak dále. Tak je to bolestný pro tu planetu i pro nás, jako co už cítíme a máme to vědomí víc otevřené. No. Tak asi tak ty planetě. Naštěstí nejenom nahoře, jak se říkala bohyně Isis, která v Egyptě a v jiných kulturách platila jako nejvyšší bohyně s partnerem Osirisem, nebo Elizabeth a Melchizedek, to je jedno, jak je nazveme, ta, která řekla, nebo která se zasazuje o to, aby prostě se vlastně ten starý koncept ukončil a vzniklo nové paradigma, to znamená rovnováha obou dvou principů uzdravení. Ženského i mužského principu, v podstatě oba dva principy se musí uzdravit. Určitě, určitě vyrovnat. Čili nejenom teda nahoře jsou instituce, kterým se říkají třeba Galaktická rada a Transformační rada, to jsou rady, to znamená instituce, kteří se zabývají problémem planety a pracují na tom. Ale chtěla jsem říct, že je spousta lidí tady na Zemi, kteří tady, jak říkala Ríša Stříbrný, lítají ve svých skafandrech. Jo. To znamená, žijou ve svých fyzických tělech. Ano, ano. A jsou přímo propojeni s tím problémem, který se řeší tam nahoře. A nějakým způsobem se snaží přispět do té obrovské transformace, proměny, té změny toho paradigmatu. Čili pracují na tom, nebo spolupracují. Říká se jim světelní pracovníci. A je jich po planetě spousty. Buď se setkávají, anebo pracují osaměle. Já znám spousta lidí, kteří z domova vždycky se třeba večer naladí do meditace a ptají se, co je třeba dneska udělat, jestli o něco třeba poprosit, nebo na čem můžou popracovat. A ty jsi taky jeden z takových světelných pracovníků. Je mi potěšením. Můžeš to líp popsat, jak žije takový světelný pracovník? Je to život v různých dimenzích. No. Že v podstatě, když přijde určitý informace, tak se člověk dá do meditace, musí být naprosto v klidu a nejraději teda je to práce o samotě, když teda pracujem z domova, když pracujem kolektivně, jsou to různé rovnodennosti, které se vlastně budou za chvíli blížit a různé věci, které přijdou, tak se spojíme, buďte telefonicky, světelně a pracujeme a načítáme to skrz svoji vyšší já, svoji duši, která mě vede a načítáme věci, které potřebují zrovna skrz teda naše tělo buď transformovat do ty planety, protože my jsme takový jakoby stožáry hmotný, který přes nás přeteče, ale nevím, jaký decibely energie a někdy ráno stáváme po 4 a my si to tělo dáme dohromady, tak zase jako jo, dobrý, ale těším se znova večer na tu práci. Takže pro mě to je prostě životaschopný a já se bez toho život nemím představit už. Jako v té hmotě mi to taky baví, je to jiná práce, ale propojovat tyhle ty dva světy, nebo to je něco úžasného. Kdy člověk se, vlastně tvoje duše se úplně tetelí a srdíčko, že můžeme něco posunout, někomu pomoct a tak dále. Takže tak to ze mě jako jde spontánně. Já jako neřeším, jestli tam je televize nebo něco a prostě si sednu a začnu a pracuju. Jak to jde. Pak někdy jako odpadnu, usnu a probudím se ráno. Jo? A v 10 hodin říkám si, že kolik je hodin, co se děje a kde jsem a tak dále. Někdy to dobíhá přes noc, přes země nebo přes nás. Pak si třeba píšeme nějaké svoje zprávy navzájem, abychom si potvrdili určité věci nebo abychom si ověřili určité věci a jsou okolo mě obrovský krásný duše jako tým a moc se jich vážím a zdravím na dálku, pokud mě budou poslouchat a je to záslužná práce. Mm-hmm. Čili pro ty, kteří přesně nevědí, co je to světelný pracovník, tak to je vlastně člověk, který má otevřený srdíčko, soucítí s tím, co se
děje v přírodě, co se děje na planetě, to znamená, že mu není jedno, jestli tamhle se vykácí půl pralesa, není jedno, jestli tamhle jsou obrovský požáry a někde jsou obrovský sucha, že prostě soucítí a snaží se pro to něco udělat. Jako vnímám to i ve svém okolí, který mě většinou se smějou, aha, když si vytáhnout svoje antenky a když pracovat, tak to mi říkají v rodině, jo, že si jdu vytáhnout a že už mě volají zase, takže to zjednodušujou. Ale už jsem na to i zvyklý, takže odcházím v 8 hodin kdekoliv, když jsme smluvili na určitý čas, takže mám svůj prostor a už jako řeknu to odlehčeně a respektujou mi. A myslím si, že to podvědomě ještě jim nedovolí jako se přesně zeptat, co to je, ale už vidí pracovat mě jako, jako v terénu a tak dále, že? Takže jsem moc potěšená. My jsme třeba zažili jednu nádhernou situaci, na které to bylo hodně vidět. Před 2 lety, jak bylo to obrovské sucho. To bylo 2018. A dlouho jsme vyčkávali, že začne pršet a ono nic, tak jsme se vlastně začali zhlukovat po republice, spojovat se a vlastně začali jsme spolu intenzivně vysílat prozby nahoru a do všech stran, ať aspoň trochu zaprší, protože ta příroda nesmírně strádala a lidi s ní. A zažila jsem, to si dneška pamatuju, to myslím, že byl nějak pátek, že jsme se prostě propojili po celé republice, já jsem to vyvěsila i na cesty, a prosili jsme intenzivně o to, aby začalo konečně pršet do druhého dne, přestože předpověď hlásila, nebude ani kapka. Do druhého dne začalo tak krásně pršet a vzpomínám si, že sotva jsme doprosili, že to bylo hned hodinu potom, co jsme, co jsme prostě byli hotoví s prosbou, začalo pršet. A asi pár dnů potom pak jsem měla návštěvu z Německa a oni říkali, vy tady máte, vám tady zapršelo, vám se tady zazelenalo, to u nás nic. A já říkám, no protože my pro to něco děláme. My jsme se na to nemohli dívat, tak jsme se prostě spojili a vyslali jsme prosby. A velmi tak. Silně, teda důrazně jsme vyslali prosby. To si pamatuju taky, no. A někteří scháněli dešťové hole, jako to dělají šamani a všechny možný národy, že prostě se zarazí hůl do země a prosí se. Ano. A všechny možný božstva o vodu. Tak to byla situace, která byla tak příjemná, tak jako to bylo tak znát a tak nás to všechny naplnilo, potěšilo. Že to má smysl, ano, že přesně. To bylo okamžitě vidět. Tak, přesně. No. A to nás těší vlastně v podstatě, že ty věci reálně vidíme. No, většinou, když se udělají ty plány nahoře a teď se to všechno jako se skupí a pochopíme, ano, a když se to projektuje v té hmotě, trvá to, že jsme taky třeba někdy netrpěliví a tím, jak se to teď zrychluje, všechno se to jako čistí, tak si myslím, že to je cak, jo. Že, ať se to třeba vymyslí nahoře nebo nějakým způsobem se to už vyprojektuje daleko rychleji v té hmotě a jsem ráda za to, že je to i v rámci toho času, kdy vlastně vnímáme, jak ten čas běží, že mě teda neskutečně běží ten čas, já ani ho nestačím, jako jestli pondělí, středa, pátek, to je pro mě jedna linie času a jak říkám, naplno jet plynem, nebo jak to mám říct, jedu naplno, prostě ta přítomnost je pro mě důležitá. Jo, takže pojďme všichni do toho, je to krásný. Ano, tím jdeš obrovským příkladem, že se nezabýváš extrémně dlouho minulostí, že to prostě se tam k tomu nevracíš. Jednou si odpustila a pustila a jdeš dál. A žiješ v přítomnosti, to je to nejcennější, vlastně, co člověk může v tom životě vytvořit tady a teď žít. Tady a teď, ano, přesně tak. A ty to žiješ tak hezky přirozeně. A já moc děkuju, chci ještě propojit s tím, jak odešli rodiče, tak v podstatě odešli tak, že mě dnes podporují. Oni mi podporují ze zhora, už kolikrát je nacítím a poradí mě a ochraňují mi. A obrovsky teda děkuju i jim nahoru, že to trvá dál. Prostě funguje to dál, takže není nic omezeného, jenom jsme omezený my tady nějakým vnímáním toho času a vůbec svými představami, iluzemi a tak dále. Takže je to nádherný. Děkuji za to. Je to tak příjemný vidět víc než normální lidský zrak, viď? Ano. Než to člověk jako malinko musí sejít do nějakých určitých pochopení různých fyzických bolestí, ono se to projektuje ve fyzickém těle, pak v tom emočním a nakonec, když teda se spojíme s tím svým mentálním tělem a vlastně s tím vedením, tak už není cesty zpátky. Protože já jakkoliv, kdekoliv jedu, tak pracuji s tou, ta duše se mnou pracuje neustále, jsme ve spojení.
Takže já jdu do obchodu a říkám, je tady něco nakoupit dneska, není, jdu. Takže prostě je to hrozně rychlý, rejži vařím bez receptu, prostě ještě 2 minuty, jo, a nikdy se mi nespálila, jo. Takže to propojení je úžasný a velký pomocník a pak to člověk dělá z radosti, z lehkosti ten život, jako žije, jo. To je totiž ta výhoda toho, když někdo funguje na ženský princip, na tu pravou hemisféru, že žije a jedná intuitivně. Mělo by to být v rovnováze, pochopitelně se jedno druhý doplňuje. A když jsem žila samozřejmě, pořád, to je další věc. Jako ta žena, tak jsem se pořád musela vyrovnávat s něčím, že prostě mi nerespektovali, co jsem řekla já, že jsem se musela prosazovat, pořád jsem se musela nějakým způsobem ukazovat, že to jsem já tady, jako, víte, a respektuju, nebo mě aspoň naslouchejte a tak dále. Tak ta žena neustále ještě tadyhle v tom nemá tu úctu a to pochopení jako globálně, ale pokud máme tu sebehodnotu, dokážeme už to vlastně ustát sami sebe, jak jsme říkali, jako ženy, tak jsme respektovaní. Myslím si, že i milovaní, že ty druhý polarity se zase přitáhnou opačně, takže zase bude mít ten protějšek vlastně takovou tu dokonalejší jednotku. A ideální je mít oboje, viď? Rovnováze. Rovnováze, ano. Jak funkční levou, tak funkční přesně pravou hemisféru. Tak, přesně tak. Je to důležitý. Jedno druhý k sobě přitahujeme. Takhle já si představuju do budoucna civilizaci. Zdravou civilizaci, čili lidé mají v rovnováze oba dva principy. Ano. A když je třeba použít spíš levou hemisféru, tak ten mužský princip tak ho spíš použijou. A jindy zase opak. Přesně tak. Jaký ty máš sen do budoucna pro sebe, pro společnost, pro planetu? Sen. Nebo nějaký plán? Určitě sama ze sebou dělám maximum, co v tyto okamžiku umím nebo dokážu. Ale určitě se chci posunout ještě dál. Takže vnímám, že ještě je to další práce sama na sobě. To, co mi připraví život, budu ráda jenom, protože miluju ty takové ty věci, které přichází nečekaně. A já už necouvám. Já už se oddaně k tomu postavím a nějakým způsobem, pokud je to ve můj prospěch, tak se vlastně jako oddám tomu průchodu těch energií. Tak to skrytě mám ještě plán, že se jako bytost, jako fyzická bytost, chci nějakým způsobem ještě posunout do vyšších frekvencí a pracovat s tou energií sama v sobě a na sobě. A to samé se bude dít s planetou, že ta planeta vlastně bude v součinnosti, takže to je nádherný. Já moc neplánuju, já to prostě prožívám, nevím, co bude zítra třeba, že jo. Můžu takové ty věci banální řešit, že vstát, tohle, ale jako říkají, mějte střednědobý plány, pak dlouhodobý, jak to učí ty mediátoři a tak dále. Já si myslím, že něco v sobě cítím, že potřebuji změnit a posunout. A to je asi ten můj vnitřní plán, co se mnou mají asi ze zhora taky ještě dál, a to jsem dneska bytostně cítila přijít a už podpořit ten ženský princip. Nerada o sobě mluvím, někdo to třeba má rád, já o sobě nějak se neprojektovala na veřejnosti nikde, i celý život a světy jsem vždycky byla někde v koutku, tak jsem si to vytrpěla, ale dnes cítím, že mám co předávat a můžu pomoct těm lidem ve formě jakého pochopení, jak navedení ty cesty z toho, když bylo mi obtíže, a to vnímám, že když budeme takhle pracovat všichni, takže i ta planeta se posouvá, že to bude takový automaticky. Takový jeden příběh, se ptal chlapeček babičky: babičko, a jak poznáš člověka, že má dobrý srdce? A ona říká: to není jenom to, co dělá a říká, ale jak se cítíš v jeho přítomnosti. A když se ale stišíš, pochopitelně, když se stišíš a nacítíš si ho, tak to je člověk s dobrým srdcem. A já si přeju všem, aby toto se naučili vnímat.
stěšit se a říct si ano, nebudu to řešit v nějakých emocích a budu cítit svým srdcem, abych mohla pochopit toho druhého. Neodsuzovat ho, pomoct mu nějakým způsobem, když se dá, a když ne, tak vystoupit, nechat ho tím projít. Nevyznám to bolí s těmi rodinným příslušníky, že mají určitý svoji postupy, karmu a tak dále, takže na to člověk musí koukat, držet jim palce, říct si, aha, tak teďko mě nerespektují, teď mě ještě dávají někam úplně mimo, ale přijde ta doba pro ně taky, takže takhle vidím ten plán, že se budou uzdravovat i ty nejbližší a pak ty vzdálenější a ta planeta celá. Bude to ještě divoký proces, viď? Bude. Ale jsme odhodlaní do toho. Jako já nemám pocit, že by člověk měl sedět v koutě a čekat, že něco přijde a být opravdu aktivní a napojovat se na ty svoje zdroje a ten potenciál. A ono už to jinak nejde, ta naše duše nás tak vede, že se s tím ráno probouzíte, večer usínáte, a takže už žijeme v tom procesu automaticky. Měnila by si svůj život s někým jiným, který má všechno, co si přeje, co potřebuje, a tak nějak? Ne, určitě ne. Já myslím, že moje duše se našla v podstatě a taky byly chvíle, když jsem si říkala, ježiš, já tady mám takhle tohleto a partnerství takový a makový a tohle, ale v zásadě jsem byla ve spokojené rodině. Obrovský dar obou rodičů, kteří nás uměli vést a mám výborný sourozence a opravdu, jak se říká, srdíčka na dlaní, i když těch procesů máme všichni v rodině a všude okolo, ale neměnila bych. I když jako bych možná nějakým způsobem si to urychlila, tu svoji jakoby transformaci, že jsem se někde neodhodlala řešit ty věci rychleji. Že jsem třeba něco ztratila, nějaký čas, ale vždycky říkám, dozrálo si až teďko, tak prostě to tak máš. A vím, že i astrologicky mi to vyšlo na tento rok, že vlastně jsem na své duchovní cestě a že už cesta nevede. Takže děkuju, pochopila jsem. Evelíně, já jsem se ptala proto, protože vím, že hodně svého času, hodně své energie dáváš pro blaho nebo do blaha lidstva, planety. To je večeru, to je nocí, co pracuješ, prosíš, medituješ, modlíš se za to, aby bylo líp, aby tamhle víc pršelo, aby tamhle nebyly požáry, aby tamhle se neničily pralesy, protože prostě potřebujeme tu nádhernou energii stromů, žiješ tím. A proto jsem se ptala, jestli by se někde měnila, protože vím, že někdy to je opravdu těžký, že to, ta energie se zatím jen tak nevrací. Ona se vrátí tím, že jsi milovaná lidmi a samozřejmě tu bytostí Gáji, ale čili vlastně pracuješ někdy i hodiny denně, někdy i celou noc. Nikdo ti za to nezaplatí, nikdo ti v podstatě za to nepoděkuje, jako myslím fyzicky. Samozřejmě ty vnímáš ty energie, které se ti vrací, ale kdyby jsem to měla hodnotit obyčejným lidským rozumem, takže vlastně nikdo ti za to nezaplatí, nikdo ti za to v podstatě ani nepoděkuje. Trvá to dlouhé roky, kdy ty jsi světelným pracovníkem, čili vlastně člověkem, který má velké srdce a pracuje pro blaho všech. Proto jsem se ptala, jestli bys nikdy neměnila, protože vím, že někdy ráno staneš asi velmi unavená, vyčerpaná. A třeba si pracovala dlouhé hodiny, dlouhé dny a teď samozřejmě nikdo ti nezaplatí a tak si odkázaná na to, když k tobě lidi chodí do poradny, takže ti samozřejmě zaplatí, vrátí ti energii za to, co si pro ně uděláš. Ale jiní lidi večer sedí u televize a baví se nad nějakým hezkým seriálem, nebo chodí na koncerty, nebo si grillujou na zahradě něco dobrýho, anebo pracujou pro druhý, nebo samozřejmě pracujou. Čili buď si to někdo ty noci, ty večery jen tak jako užije, anebo prostě se mu ta energie vrátí, když pracuje. A to by se v podstatě v reálu jako materiálně nic nevrací. Víš co, Alžbětko, byly takové chvíle, kdy jsem o tom jako
přemýšlela. Hodně se mi to jakoby prožívala, když jsme s tou planetou nemohli nějakým způsobem hnout, neustále se vracely staré věci, nemohli jsme prorazit věci, které se nahoře děly, byli jsme nepochopení, nevyslyšení. Obrovsky nám to bralo deficit energeticky, protože jsme se pořád točili v jednom kole, tou planetou se nic nedělo a tak dále. A můžu říct, otázka roku zpět a mě to blaží, prostě já se na to napojím a vidím, že to nebylo zbytečné, že si myslím, že i ty a kdokoliv okolo známe nebo cítíme stejně, že to máme stejně, že konečně jsme něco někam posunuli. A to je ta satisfakce k tomu, že vždycky říkají, a co ti za to zaplatí, když jsem někam třeba jela, že jo, tak říkám, mám práci duchovní. No. A divili se, že jako to... Ale tohle to je to. To je ta zpětná vazba, kdy vám přijde tady to prostě máte, říkáte si ano, stálo to za to. Ano, mám to úplně stejně. No vůbec, jako to člověk nemůže, pochopitelně musíte se živit nějakým způsobem, ale to je nenahraditelný blaho, když dokážeme něco takového, takový velký kolos, ale to je za 20 let nebo kolik pracujeme energeticky. Že? Takže nelituju toho, byly ty večery, jak jsem říkala, unavený a tak dále. Teď v poslední době markantně, protože se transformujeme jako tělo a taky. Jeden den pohoda a druhý den se nemůžu postavit. Takže jsou to věci, které už to patří k životu, ale obrovský díka všem tím světelným bytostem. Jen bych poprosila všechny ty světelné bytosti, když jsou ty velké akce, abychom se propojovali, abychom se dali vědět, abychom pracovali společnou silou, že pak je to významný, pak se to pohne tam, kde potřebuje, jak jsme říkali o tom dešti, ano, pršelo u nás, ale třeba, kdybychom to planetárně, můžeme to změnit. Takže myslím, že to kolektivní vědomí to vnímá, to, co vyzařujeme, tak se mění ta struktura nad námi a všechno. Ale to je potřeba jít tady odtud a prostě, když to máte odtud, tak nepřemýšlíte. Prostě to cítím, tak jdu a udělám to. A není krok zpátky, ta duše prostě funguje tak, jak funguje a tak to je. Takže nelituješ těch miliony hodin a nesčetně večerů a dnů? Ne. Když to vidím zpětně, ty věci, tak, že se podařila taková kus práce, ještě před námi je teda další, že jo, ale tohle to bylo zázrak, bych řekla. Úplně zázrak, to se je prostě, člověk se tady opravdu narodil v této době a prožívat tyhle ty zázraky toho posunu a toho všechno, že můžu prožít na vlastním fyzickém těle a vůbec na vědomí a dostat se někam, to je snad poprvé v inkarnaci našich bytostí tady na Zemi, že se vlastně můžeme propojit a vědomě se jakoby slučovat s těmi světy dál. Téhle civilizaci určitě. Že jo. Když to tak vezmeš, tak v podstatě kdysi dávno, v době Egypta a možná i Sumeru, to nevím přesně, ale v Egyptě určitě, každý vládce měl své kněze, velekněze nebo velekněžky a oni v podstatě jakoby mu přinášeli tu duchovní energii. To znamená, že prostě když bylo třeba neúroda, byly velké sucha, tak kněz nejenom čaroval, ale i předpovídal a tak dále. A on samozřejmě byl velmi za to vážen, prostě jako že vážený. A byl velmi dobře podporovaný. To znamená, že všichni ty knězové a veleknězové na dvorech a co vládců jako měli, anebo astrologové, ale to už byla taková nižší třída, ty mágové nejvyšší, tak jako byli chováni ve velké úctě a byli podporováni všemi směry. A teď vlastně žijeme v materiální době, kdy v podstatě ty lidi ani nerozeznají takovéhle činnosti a když jim někdo řekne, že existují lidé, kteří vlastně obětují svůj čas a svoji energii pro blaho druhých a tak dále, tak to nedokážou nějakým způsobem ani ocenit, ani docenit. A někteří, kteří to třeba chápou a vidí, že to existuje a rozumí, nebo jsou do toho sami vtaženi, tak často zažívám, že to beru jako, tak jako nějakou věc, že teda někdo se o něco snaží, ale že se jich to netýká. A
Můj sen takový je, že tihle lidé by měli být těmi, kteří jsou hodně ve hmotě a pracují v těchto světech a dobře vydělávají, že by je měli podporovat. Určitě by měli podporovat ty, co mají opačné poslání, povolání. To znamená, že pracují ve vyšších světech, kde prostě ta materiální energie není. Že by prostě měli, že by se to mělo navzájem prolínat, že by je měli podporovat. Mám stejný pocit. Já tam trošku vnímám i takový, řeknu jenom příklad, jako takový příběh, kdy je paní na trhu, prodává tam vajíčka a přijde k ní taková slečna oháklá prostě s kabelkou. Řekne, za kolik máte ty vajíčka? A ona tvrdí, říká, za 25 korun 6 5 vajíček. A ona říká, dejte mi 6, dávám 20 korun. A odešla. A pak je tam příběh dál, kdy vlastně ona sedí v restauraci, povídá s kamarádkou, prostě luxusní restauraci a tak dále. A tam tomu číšníkovi nabízí prostě spropitné 3-4 stovky automaticky. Jak je ta nerovnováha, jak nepochopení, kde je ta potřeba tomu člověku pomoc, kde se vlastně dostává do nějaký vyšší jakoby rozumový a hrajeme se na někde něco. A neříkám neodměnit toho člověka, ale tady smlouvat s nějakou takovouhle určitou. Takže nelitovat peněz pro dobrou věc, vždycky říkám. A to znamená i pro tyhle ty informace, které jsou obrovsky, to jsou dané věci, které nikdy si nepřečtete. A když si přečtete, tak vám to zprostředkuje televize, jako jste vy, internetová televize, proto to jsou obrovský dary, jsou nedoceněný. A věřím tomu, že spousta lidí to oceňuje, že má nějakou berličku a ručku a tak dále. A zrovna i moje klientky už sdělují, že jsou na té televizi u vás častěji a tak dále. Tak jsem se zmínila a už se dvě přihlásily o určitou rovnováhu a tak dále. Protože trošku jsem jenom naťukla. A to jenom se zvědomit, protože kafíčko si dáme automaticky, večeři automaticky všechno zaplatíme, ale ty duchovní hodnoty ještě u nás nejsou jako pochopeny. Takže bych ráda apelovala na všechny bytosti, které se chtějí nějakým způsobem vyrovnat sami. Protože když se podívám na televizi 24 hodin na naši televizku, tak platíme paušálně nějaký poplatek a ani nám to nepřijde, že jo? Za rozhlas a tak dále. Ale a to jsou ještě živený z reklam, jsou živený, ano. Takže a podporovaný státem a čímkoliv, jakkoliv, ale to ty běžné subjekty, jako jste vy a na tom trhu jste takovou dobu a jenom smekám, že jste se takhle a takhle vypracovali, kde vlastně máte svůj tým a všechno věci, které se musí dát do reálu, že do té hodnoty. Takže prosím i za sebe, i za ostatní, že jsme vám ku pomoci a jak budeme moci, tak budeme vyrovnávat. Aspoň za sebe, tak říkám. Jsi miláček. Evelyn, jestli dovolíš, já bych naše povídání pomalinku uzavřela. Určitě. A moc ráda tě znova pozvu. Ráda přijdu. A na závěr, obzvlášť já si myslím, že se ti diváci určitě rádi vyžádají, protože s mnoha lidem mluvila ze srdce a do srdce. Bude mi potěšením. A na závěr bych nám všem chtěla popřát hojnost. Protože v hojnosti se cítíme všichni moc dobře. Ať je to duševní hojnost, nebo materiální hojnost, nebo mentální hojnost, prostě veškerou hojnost. Takže nám všem přeju hojnost a šťastný život. Tak, tak. Nápodobně. Děkujeme. Tak měj se krásně a kdyby diváci měli zájem o tvoje rady a porady jako terapeutku, tak najdou tvé telefonní číslo pod videem. Děkuji, ano. Tak měj se krásně. Vy taky. Děkuji za vyslyšení.